papa. Cookie. Yoja. Cookie. Cookie. Tak, a zavři tu kešku. Tak. Pořádně. Tak, ukaž. Tak, tohle tam vadí. Počkej, uka. Tak, a zaklapni to. Počkej, tam nejeli, tam nebyla. Na druhé straně. Na druhou stranu. S trejdou. Tady pojď, Ryško. Pojď za mnou. A ještě to dobře jelí. No, tady prosím, to podejí do té jamky. Počkej, jelí, ještě to. Tak, teď můžeš. No, pořádně. No, zaber. Takhle to tam nebylo. A je tam. Tak a zaklop to, přiklop to. Tak, přiklop to poklopem. Tak, no, čapni to pořádně. Ej, pořádně to přiklop. Tak, super. Tak, a teď na to hodíme tady ten. Tak a je to. A jdeme. Hedy. Cváča, viď. Mě bolí prdel, co s tím. Kdeš, pojď. Eli, pojď. Tak můžeš. Hm? Eliško, vyndi si tu ruku. Ty taky, Vašíku. Baterie vybitá. Go, people.